Tohle si odbudu hned na začátku. Dneska tu měl být Gelu, ale namísto něho tu máme minimálně jeho oblíbeného prince. Jedno z překvapení letošního roku pro něj totiž byl Prince of Persia The Lost Crown. Skvělá Metroidvania se vším všudy. A vypadá to, že Ubisoft nelení. Už dříve jsme se dozvěděli, že nás čekají nějaké další updaty a teď konečně byla vypuštěna roadmapa. Některé aktualizace jsou pro většinu hráčů trochu třeba speedrun mod nebo permadeath mod, které přicházejí už za 6 dní, tedy 20. března. Trochu zajímavějšími ale přijde jarní aktualizace s boss rush režimem a aktualizace pro léto, kde bude takzvané Divine Trials s novými výzvami. To všechno má být zdarma. Slyšíte správně, Ubisoft něco dává zdarma a nechce po vás jenom peníze a peníze. Ty bude chtít v případě první placené aktualizace, kterou má být příběhové DLC někdy později. No, Gelu je jistě nadšen a já vlastně taky. A snad budete i vy za následujících 90 vteřin. Pankrát se zase znovu vrací a tentokrát už zcela naposledy. Studio Zima Software před pár dny odstartovalo crowdfundingovou kampaň pro Poldu 8 s cílem získat finance na poslední díl, ve kterém se objeví Pankrát a zrovna tak Luděk Sobota. Požadovaná částka téměř 1 100 000 korun už byla vybrána, ale můžete na HitHitu přispívat dál. V Česku ale ještě napůl zůstaneme. V nové aktualizaci pro Armu Reforger přijeli česky mluvící partizáni ve Škodovkách. Součástí aktualizace bylo rozšíření kooperativního režimu Combat Ops na ostrov Everon, který disponuje krásnou přírodou a reáliemi inspirovanými socialistickým Československem. Jo, na to vzpomínám. Paráda. Tak šup šup, jděte nasednout do těch škodovek, teda šárek. A protože hráči mají rádi střílečky, jak se zdá, tak se můžeme podívat i na nové záběry z české taktické hry Gray Zone Warfare. Nová téměř 25-minutová ukázka ukazuje ryzí nesestříhaný úsek z hraní realistické střílečky, kterou pohání Unreal Engine 5 a jde o postup 4členné posádky při plnění úkolu Red's Nest v úvodní lokaci. Tohle má být jen jedna ze 150 misí, které má nabízet chystaná verze pro Early Access a zakončit to samozřejmě musíme ještě jednou střelou, tentokrát raketou do míče. Top Spin 2K25 od českých tvůrců Mafie nevypadá vlastně vůbec zle. Oslavovaná tenisová série se vrací po 13 letech a vypadá to, že půjde o návrat docela ve velkém. Konec konců můžete z traileru posoudit sami. Hra nabídne 48 jedinečných kurtů, včetně 15 skutečných míst. A víte, že český je i náš sponzor pořadu? Jsou jim totiž herní-kupony.cz, český a ověřený prodejce kuponů. Dnešním dnem startují na Steamu očekávané jarní slavy, které se řadí k oblíbeným okamžikům hráčů, jelikož se mezi zvýhodněnými hrami objeví skutečně pecky. Abyste na ně ale měli dost prostředků v peněžence, můžete využít třeba kupon Steam na stránkách herní-kupony.cz. Využít můžete různé možnosti platby, včetně té skrze mobilní telefon. Tak jednoduché to je. No nevím jak vy, ale já jsem docela napumpovaná nějakým tím pořádným českým patriotismem. Takže když mě omluvíte, já si půjdu udělat nějaký to vepřoknedlo zelo, vzít si k tomu pivo a jako správný Pražák nadávat na Brno. Ahoj! Jak jste asi pochopili, Gelu stále něco koutí, přesněji jednu očekávanou recenzi, takže vám doporučuji sledovat náš kanál, aby vám jeho nadcházející výtvor neunikl. Do té doby se ale můžete mrknout na práci někoho jiného, třeba od Dupyho na recenzi Final Fantasy VII Rebirth. Je tam Tifa na pláži. Jo, vlastně tohle býval scénář Gelua, takže to dává smysl, no.